zase se jeden rok s rokem sešel. Člověk by z toho až steky brečel. Zavzpomínat na to radši, když jsme jenom na károši. Pěkně vás tu vítáme, zatančíme si a zaspíváme. Rok uplynul jako voda a my jsme se sešli zas, abychom vás tu pochovali a skritizovali vás. Co se u nás přihodilo, řekneme, zaspíváme. Komu se to nelíbilo, kritiku přijímáme. Co se u nás přihodilo, řekneme, zaspíváme. Dobře vám tak, nedělejte žádnou paniku, farář už se celý třese, předčítat vám kritiku. Co se stalo, přihodilo, v tom našem malém stacíku, poradíme, posloužíme, buď to pěkně potichu. Vážení pozůstalí, drazí truchlíci a truchlice, sešli jsme se dnes, abychom se rozloučili s naší milovanou a opečovávanou Basou. Byla nám dobrou společnicí, uměla zahnat kdejaký žal, uměla potěšit a být věrná. Večer dokázala být spolehlivá důvěrnice a ráno věděla, jak zahnat rýznivou žízeň. Basa Karolínská, rozená pivní, se výrazně účastnila společenských akcí, avšak byly mnohé, že jí byl vstup zapovězen. Na zamčené dveře narazila při přednášce o čaji magistry Hudcové, na tvorbě adventních věnců a autogramiádě knihy Květoslavy Koutňákové. Avšak byly i slunné dny, kdy Basa proklouzla i tam, kde by ji nikdo nečekal. Setkání se seniory, rozsvěcování vánočního stromku a nepřečekrát na zasedání obecního zastupitelstva obce Karolína. Naše Basa doplňovala členům SDH dobrovolný doping. Lec kde přenocovala, lec koho zahřívala. Pomáhala při nejedné brigádě a svou přítomností zaručovala hojnou účast. Drazí pozůstalí, neplačte. Už jen to, že máme nejmladšího starostu v okrese, nevybouřeného velitele hasičů, nám je dostatečnou zárukou a nadějí, že nám splodí Basu novou. Vždyť, kdo byl milován a miloval, nikdy nebyl opuštěn a nikdy neopustí. Proto, Baso, naznač nám, co letos přijde k nám a co se bude letos dít, prozradí nám z Basy list. Dubna se veselka bude dít, snad nebude Monča svého muže být. Ať Marek, který chodí v tričku, si může nechat brzy říkat strýčku. Za týden na to oblékněte se s kusem, za Peťulinkou pojedeme autobusem. Od nejedného mládence půjde slyšet nářek, to tvrdím, bez přetvářek. O překvapaní letos nebude nouze, mládenci zde zmírají v touze. Dopak bude do třetice, že by u Romana veselice i když jsou kolem jenom kopce, neopomínejme rozvoj obce. Poprosíme krajské sobce a bohaté zlínské kupce. Se stavbou knihovny to nebude kříž, dotaci máme z UNESCO Kroměříž. Taky, Baso, poraď nám, co s obchodem bude dál. Starosta se brání, že prostory nejsou k mání. My však chceme znovu rohlíky do našich domů. Starosto, vždyť já už jsem jako chrt. Občané, nám pomůže jen ropný vrt. Snad se nám brzy splní ten sen a konečně přijde ten den.
než na dobro opustíš nás. Ať naše obec krásou přetéká a hlásí o tom i ČTK. Vaso, děkujeme za vše, co jsi nám vyložila, za vše, co jsi nám naložila. Ještě než ti popřejem lehkou zem, zahra nám a dojdi sem.